Vítejte u nového videa na kanále Ženský šach. Dneska začneme novou sérii a podíváme se na Janu Jackovou, která sehrála partii s Peptan Corinou Isabelou. Můžeme jít rovnou partii. Partii přišlo E4, E5, kuň F3, kuň F6. Jana Jacková chtěla asi ruskou hru, ale bílý odmítá tahem D3. Kuň C6, G3, SC5, SG2. O Janě Jackové je známo, že ráda hraje hru čtyřesců, po případě italky, a její styl hry tomu silně odpovídá, jak budeme vidět v dalších partiích, ale i v této. D6, malá rošáda, A6, C3, střelec A7, H3, A6 a král H2. Bílý hraje hodně pasivně a tečko mělo už přijít rovnou rach G5, rovnou přejít do útoku. Partii ale přišel střelec D7, ještě chtěla trochu počkat. Kuň H4, G5. Kuň F5, SF5, E bere F5. A nyní se teda otevírá bělopolný střelec bílého. Každopádně pěšec na F5 je silně slabý, proto přichází dáma D7, D4, což už je chybou. A Jana toho hezky využívá. Přichází velká rošáda, D bere E5, kuň E5 a F4. Vaším úkolem je přijít na to, co byste v této partii zahráli. Tak a správný tah v této pozici je zahrát jezdec EG4 šach. Špatné nebylo ani vzít například G bere F4, ale kuň G4 je daleko lepší tah, který vede už vlastně forzírovaně do výhry. Druhým jezdcem na G4 šach není moc dobrý, protože teďka král prostě ujede a teďka visí dva jezdci. Takže lepší je teda zahrát tah kuň EG4 šach, ale musíme vidět, co se vlastně stane po tahu H bere G4, což už je vlastně prohrávající tah, po kterém přijde nyní silné H5 a ten H-sloupec se rychle otevře na toho bílého krále a ten dostane brzo mat. Například může přijít G bere H5, věž bere H5 a nyní G4, což vypadá, že to bude už vyhraná pozice. V partii teda následoval tah král H1. Jana nyní zahrála další silný a správný tah, a to tah věž DE8. Lákavě vypadá jezdec F2 šach, že získáváme vlastně kvalitu. Nicméně to vypouští velkou část převahy, protože po tahu věž bere F2, střelec bere F2, následuje tah dáma F3 a vidíme, že je to vidlička na střelce a na pěšce B7. A teď by to ten černý musel krýt něčím jako D5 a tato pozice po tahu dáma F2 je víc nejasná než pozici, kterou uvidíme v partii. V partii teda Jana zahrála tah věž DE8. Dělá si místo pro krále případně, a nebo teda dává i tu věžku na volný E-sloupec, kde se může hodit. Následovalo F bere G5. A teď už tah jezdec F2, věž ber F2, střelec ber F2. A nyní po tahu dáma F3 by prostě přišlo věž E1 šach a střelec G1 a potom by se problémy s pěšcem B7 vyřešily. Partii teda nyní přišel tah střelec D2, což kryje políčko E1. Ale to Janě nevadilo a ta pokračovala tahem H bere G5, otvírá si věžku na H sloupci. Přišlo G4 a teďka šel i tah věž bere H3, což vedlo k trochu rychlejší výhře, protože po tahu střelec bere H3 přijde nyní tah dáma C6 šach, král H2 a například věž H8, střelec bere G5 a dáma E4. A nyní tady budou problémy s pěšcem na G4 a když přijde tak střelec F6, tak může přijít dáma E3 a po něčem jako s H8, dáma G3 šach a dáma H3 mat. Party teda přišel trošku horší tah, ale hodnocení pozice se moc nemění. Přišlo D5, kuň A3, ten bílý už toho stejně moc nemůže.
A dáma D6. Dáma se taky připojuje do útoku. Následovalo C4 a kůň E4. Kůň se připojuje do útoku a hrozí tah. Kůň G3. Šach. Proto zahrála bílá ještě tah střelec F1, ale to moc nepomáhá. Přišlo prostě dáma G3 a mat na G1 moc dobře nejde krýt. A po něčem jako střelec G2 si můžete ještě zkusit na chvíli zastavit video, ale věřím, že to není moc složité. Nyní opět vychází tah věž bere H3, střelec bere H3 a dáma H3 s matem. Proto se teda po tahu dáma G3 soupeřka Jany Jackové vzdala. Děkujeme, že jste video dokoukali až do konce. Pokud se vám video líbilo, zanechte like, odběr a budeme se na vás těšit u dalšího videa.